vám ukázat, jak udělat animaci. Tady jsem si vybrala video, je to ze srdce pro děti. A k té animaci budu potřebovat akorát Photoscape. Otevřu si GIF editor. No, tak teď to teda zminimalizuju a tohleto si otevřu na velký okno. A já jako jsem to tady načítám. Tak, teď jsem si tady zachytila tenhle moment, počkám, než mi zmizí tato lišta. A teď dám na klávesnici print screen, což je tohle. Já to tady mám ceny jako PRT a SCR. Takže zmáčknu to. A jenom to skopíruju. Dám se CTRL-V. Jsem to tady objevila. No a takhle to furt dělám prostě do kolečka. Co si to dám? Tak zase počkám, dám print screen. A zase to tam dám do toho. Už mám takovou menší animaci. No a... Tohle to tam prostě furt vkládal. No tak animaci si můžu zmenšit. Tady. Zvětšit. A nebo můžu to i efekt změnit, což teda asi se teda nelíbí, jakože takhle. Já to teda nechám normálně, anebo změnit časování. Děti třeba můžete dát rychlej, třeba takhle. A nebo třeba se můžete dát pomalejš. Tak to už je jenom na vás. Tak, snad jsem vám aspoň trošku pomohla a ahoj.